1. února. Prokurátor Dybo končí svůj důkaz o zločinech proti lidskosti projevem o německém národě. Tento německý národ, jehož vojenské ctnosti uznáváme, jehož básníky a hudební skladatele milujeme, jehož pracovitosti se obdivujeme a který podal důkazy své schopnosti v nejvyšších výkonech ducha, tento německý národ dospěl k civilizaci dosti pozdě. Teprve od 8. století se pomalu pozdvihoval na úroveň národů nejstarších kultur. Jeho přínosy k modernímu a současnému myšlení zdály se nasvědčovat tomu, že svého místa si dobil definitivně. Kant, Goethe, Johann Sebastian Bach patří lidstvu právě tak jako Calvin, Dante a Shakespeare. A přece byly miliony nevinných lidí vyhlazeny v zemi tohoto národa. A tento národ neučinil ani pokus, aby se vzbouřil. Hle, co se z něho stalo proto, že pohrdl hodnotou politické svobody, rovnosti občanské. Protože zapomněl, že se lidé rodí svobodní a rovnoprávní, že je hlavním úkolem státu uvádět hlouběji a hlouběji do společenských vztahů, do mezinárodních vztahů úctu k duchovním hodnotám, svobodám k bratrské solidaritě. Německý národ si nechal uloupit nejprve své svědomí a nakonec i duši. Přišli špatní vládcové, probudili jeho primitivní vášně. Tím učinili možným všechny ty ukrutnosti, jež byly soudu vylíčeny. Zločinem těchto lidí v pravdě je, že vymysleli a uskutečnili politiku terorovů či porobeným národům, a jejich státům jako prostředek k vládě, že prováděli vyhlazovací politiku vůči celým skupinám nevinných obyvatel. Už to samo by stačilo, aby trest, který bude vyřčen, byl nejvyšší. Prokurátor Fo, další zástupce francouzské obžaloby, přinese však soudu důkazy další a o dalším zločinu. A tímto zločinem je, že nacisté zamýšleli Vyhladit ze světa jisté ideály svobodu, nezávislost, mezinárodní bezpečnost, důvěru v dané slovo a úctu k lidské bytosti. Tak se snažili až v kořeni ubít duchovní bytosti obsazených národů. A to pokládáme za největší zločin, který člověk může spáchat, nebo je psáno v písmě svatém, proto pravím vám, Všelikých hřích i rouhání se lidem odpustí, ale rouhání proti Duchu se neodpustí. A kdo by řekl slovo proti Synu člověka, bude mu odpuštěno. Kdo by však mluvil proti Duchu Svatému, tomu nebude odpuštěno ani v tomto věku, ani v budoucím. Buď učiňte strom dobrým, i ovoce jeho dobrým, anebo učiňte strom špatným, i ovoce jeho špatným neboť po ovoci poznává se strom. Pokolení zmijí, která k můžete mluvit i věci dobré, i souce cezlí. Neboť z hojnosti srdce mluví ústa. Prokurátor nezůstává ovšem při svolávání trestu božího na obžalované. To dělali dost dlouho potlačené národy. Poléta tato prozba k bohu, aby potrestal, stoupala k nebesům z celé Evropy. Zatímco pece krematory jí pracovali. Prokurátor se obrací k soudu. Žádá tento soud, aby prohlásil všechny obžalované vinými, že jsou se hlavními vůdci německého národa. Pojali, zamýšleli, nařídili, nebo někdy jen trpěli všechny tyto zločiny. Že vraždění a jiné nelidské činy byly plánovitě a soustavně prováděny. Že soustavně bylo krutě zacházeno s válečními zajatci i civilním obyvatelstvem. Že neodůvodněné a neospravedlnitelné ničení bylo prostředkem k dosažení jejich cíle ovládnutí Evropy a světa terorismem a vyhlazováním celých národů za účelem získání životního prostoru pro německý národ. A protože všichni obžalovaní je pojem sice přesný, ale soud ještě přesnější dodává prokurátor ke každému jménu seznam činů, z nichž zejména, kromě všeobecné odpovědnosti, jsou obžalovaní odpovědní. Je to Keitel, Jodl, Kaltenbrunner, Zeiss Inkwart, Bormann a Ribbentrop tím, že činy nařizovali. Gering, Keitel, Jodl, Šper a Zaukl za činy proti válečným zajacům. Gering, Keitel, Jodl, Kaltenbrunner a Bormann za popravy a mučení letců a parašutistů, členů domácích tajných armád, příslušníků útočných skupin Komandos. Keitel za Nacht und Nebel, Jodl za rozkaz k deportaci dánských židů, Frank Rosenberg von Schirach, Zaukl, Frick, Hess za přípravu a organizaci vyhlazení židů. Gering za zřízení pracovních koncentračních táborů, za účast na lékařských pokusech na zdravých lidech, za užívání práce vězňů z koncentračních táborů v podzemních továrnách. Šper za to též. Bormann za účast na vyhlazovacím programu koncentračních táborů.